Počkej. Píče. Jdeme, ty blázne. Hej, mě sebou. No, co je? To je nos. Rozhodně to nezvedám. Co to má znamenat? Dobře, promiň, že jsem tě uvázal k topení. Pust mě, hej. Fajn. Hej, kam jdeš? Vrať se! Hej, kam jdeš? Pitunče. Jamesy! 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 Bože. Bože, to je hnus. Bože. Zavři klapačku! Jsem celý odhovínek! Fuj! Jamesy, fleku. Na co jsem byl? Sakra! Sakra! Ne! Máte nějaký průkaz? Co? Kde ho mám vzít? Pozor, nebuďte drzej, pane. Víte, bydlím přímo tady a pes mi zabouchl dveře. Pil jste něco? Pro boha ne, nic jsem nepil. Jen hlídám sousedce kluka a do toho přišel ten pes. Odkud přišel? Sakra, říkám vám, že je to ďábelský pes. Je to tak, jsem z něj na mrtvici, jenom ho vidím. Naštval se na mě a pak mi zabouchl dveře, je to blázen. Ruce vzhůru, okamžitě dejte ruce vzhůru. Dobře, počkej, uklidni se, ano. Nepustí mě do vlastního domu. Ďábelský pes vám zabouchl. Jo. Myslíte, že jsem si to udělal sám? Dobře, pojedete s náma. Nějak to vyřešíme. V mém autě ne, páchne. No, díky bohu. Jamesy, vidíte? To je ten kluk. A to je ten pes. Příště, až půjdete ven, pane, nezapomeňte si klíče. Díky, budu na to myslet. Otevři mi!